Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Raketou na Mars poletíme zas, ty a já. Raketou jen já a ty, a to touhletou jen pro nás. Raketou na Mars poletíme zas, no tak pěkný počasí, to se ví, chtěj mít doufej. Vesmír neznámý, uvidí, kdo jsme my, já a ty. Ahoj vážení přátelé, dovolte mi vás dneska přivítat z malebného alpského prostředí. Poblíž rakousko-německých hranic, přibližně 20 km od Salzburgu, se nacházíme a míříme dnes do oblasti Berchtesgadenu a oblast Salzburgu, konkrétně nahoru Kelštajn, kde se nachází legendární a všemi mýty opředený orlí hnízdo, sídlo samotného Adolfa Hitlera. Kam se dnes teda podíváme, je to turistická atrakce, velice zajímavá si myslím, takže já vám se pokusím zprostředkovat dneska veškeré to, co uvidím já, tak abyste viděli pokud možno i vy. Řekneme si nějaký data historický, řekneme si k tomu nějaký souvislosti, ukážeme si nějaký pěkný obrázky a tak dále. Až to všechno spláchneme, půjdeme se podívat do krajiny, tady poblíž v oblasti Berchtesgadenu, kde se nachází krásné dusové jezera, je tu velice krásná alpská krajina, typické trpasličí prostředí. Máte se na co těšit, bude toho dneska dost. Já doufám, že se cítíte příjemně, že jste skvěle naladění, že máte něco dobrého k pití, že máte něco dobrého u sebe, nějaký džusíček, bude to zase 20-30 minut úplně vyšitých, nabitých plný informacema a vizuálního charakteru se úplně kochat. Takže začneme postupně, teď pojedeme nahoru Kelštajn, už jsme přibližně asi 5 km odsaď, jak můžete vidět, všude kolem jsou krásné Alpy, nebo všude ty hory, jsou to majestátní panorámata, jak by řekli Homolkovi. Takže my teď nás zaparkujeme a přesuneme se do autobusu, který nás teda vyvezou. V autobuse si něco řekneme a podíváme se hlavně na tu krajinu. Já vám sem ještě hodím nějaký nástřel, nějaký foteček, abyste tak nějak viděli, jak by to mohlo vypadat dneska, nebo co nás všechno čeká, co nás nemine. A jak říkám, přesuneme se, zaparkujeme autobus a přesuneme se do jejich autobusu a vyjedeme postupně na orlí hnízdo nahoru Kelštajn. My jsme se prostřihem dostali aktuálně zhruba do 12-1300 metrů nad mořem výšky a můžete vidět teda, až říkám, až na to počasí, který bohužel nevyšlo, tak můžete vidět ten krásný pohled a tu cestu, která teda spojuje tu horu Kelštajn s tou počáteční vesnicí a s tím vlastně orlým hnízdem, kam teď teda jedeme. Tyto autobusy překonávají vlastně na 6 kilometrech převýšení 600-700 metrů, což je strašný brutál, ta cesta je strašně strmá, ono to ani takhle není moc vidět z té kamery, ale je to strmý jako blázen. Můžete vidět ten pohled do toho údolí, jako leckomu by se mohla udělat závrať. To zase jako ne, že ne. My si něco malinko řekneme teda k historii Orlího hnízda, protože vlastně ta leží na vrcholu teda té hory Kelštajn a je to teda nadmořská výška 1834 metrů, což pro přirovnání, já nevím, Česká republika Sněžka má 1600 cca něco. Takže budu zhruba o 200 metrů vejš než kdokoliv z vás z České republiky dneska, což je docela jako pecka. A vlastně z toho Obersalzbergu, kde jsme nechali autobus, k ní byla vybudována horská silnice, 6,5 km dlouhá, po který teď teda jedeme, a 4 metry široká, což není moc, jsou tu pár takových těch žlábků, kde se ty autobusy jakoby vyhejbají. Vždycky jedou 3 nahoru a 3 dolů a mají zhruba v půlce se vyhnou. Takže je vlastně překonáno převýšení 800 metrů, je tu postaveno 5 tunelů. A vlastně ve výšce těch 1700 metrů bylo ve skále vysekáno parkoviště a těch zbylých 134 k tomu orlímu hnízdu nás vlastně vyvede historický výtah, ten si taky ukážeme, který tenkrát byl vlastně vyzdobený pomalu diamantama a zlatem, což se jakoby snaží ještě zachovat, takže je v podstatě pozlacený. Je to pěkný výtah, to si ještě ukážeme. No, nech to hned, vidím. Stačí chvilka. Tady ten dřevěný, tady akorát teda jsou ty betonový nebo ty kamenný ty, ale... Vypadaný stromy, kdo nemá šanci to vytáhnout, jak? No to jedině, protože jak bys tam zel, čím bys tam zel?
Dál to nepojede. Tak já vám teď potřebuji. No určitě. Určitě. Tady já si dovolím naší milou hodnou paní průvodkyni přerušit a zprostředkuju vám to já. My se teď nacházíme ve výšce 1700 metrů nad mořem, což je teda dost vysoko, aktuálně před vstupem do Orlího hnízda, kde teda půjdeme s tím tunelem, který vede 120, nebo který má dílku 127 metrů a je obložený přírodním kamenem, na jejímž konci je hala, z níž vede 124 metrů vysoká výtahová šachta. Tam se postupně půjdeme podívat a mezi tím si celkově řekneme něco o Kelštajnu a Orlím hnízdě. Vlastně toto Orlí hnízdo nechal postavit vůdcův nejbližší spolupracovník a osobní tajemník Martin Bormann v roce 1937 jako dárek Hitlerovým 50. narozeninám. Stavba trvala jeden rok a byla uvedena do provozu 20. dubna 1939. Nazývá se Kelštajn Test, neboli Kelštajnus, či Kehlm. A je z ní opravdu působivý výhled do celého kraje, což to si víceméně ukážeme až na to počasí teda. V tom se patrně opravdu ale podobá jako skutečnému Orlímu hnízdu. Jako je tu dost lidí, bych řekl taky celkově, na to, že je teda špatný počasí, opravdu tady ta, je to hodně navštěvovaný komplex, co si budeme povídat. Celý tenhle komplex staveb byl na soudbu velice unikátní a technicky zajímavý. Dům na Kelštajnu byl postaven ze žulových kvádrů a vybaven cenným mobiliářem. V domě byla veliká kruhová společenská místnost, ten Oktober, nebo jak se to jmenuje. Tam se samozřejmě taky podíváme, to mě hodně zajímá. A byl tam vlastně ten, v domě byla veliká ta místnost a tam byl ten mramorový krb. Vlastně hodně fotek z té doby, kde je Áda vyfocený a tak dále. Je tam hodně vidět v pozadí ten krb, takže to je vlastně věc, která mě třeba osobně zajímá nejvíc, se dostat k tomu krbu a podívat se na ten krb, abych byl jakoby v potažmo v historii vlastně v podstatě ta představa už jenom, že tam seděl vedle něj Hitler, prostě je to takový zvláštní, je to mrazivý, takže ten bych fakt chtěl vidět. Je tam jídelná kuchyně, pokoj, ložnice samozřejmě, vede tam úzká cesta ještě, kterou se dá i pěšky. Orlí hnízdo však, jak jsem si říkal na začátku, paradoxně nebylo Hitlerovým oblíbeným místě, protože se totiž bál případných komplikací při jízdě výtahem a tak to navštívil asi jenom 10krát, toť uvádí Wikipedie. Každopádně na konci druhé světové války celý areál na úpatí hory bombardovali západní spojenci, přesněji teda 20. dubna 1945. Samotné Orlí hnízdo umístěné na samém vrcholu se jim teda nepodařilo zasáhnout, ale areál na úpatí byl nicméně kompletně zničen. O několik let později prakticky celý ještě jednou vyhodil do povětří z areálu, jenž původně začínal na úpatí hory, se do dnešních dob dochovaly pouze nepatrné zbytky, prakticky jen základy některých budov, neboť po druhé světové válce nebyl vůbec žádný zájem uchovávat jakoukoliv vzpomínku na osobu Adolfa Hitlera, samozřejmě logicky. Nicméně horský hotel na vrcholku, tam kam míříme, stojí dodnes a je turisticky, jak už jsem řekl, velmi atraktivním místem, to můžete vidět, protože těch lidí je tady opravdu dost. Pak sem chodí filmaři, natáčeli se tu i nějaký filmy. Nachází se i malý muzeum tady se stálou expozicí a tak dále. Takže to je vlastně to okolí a já teda už nechám taky nějaký zvuky normálně. Už tady z toho moc mít nebudem. Dva zály. Teperešní závody Sarana, to byla stolová. Tady to moc neopravuju. No, tady to už je nový.
skáču zima jako blázen. Se to nezdá, ale kdyby tady měla být dvě hodinky, tak ono by si... To bylo krásně, podívej se, abyste říkali, že to bylo dlouho. Tomu. Tam nebo pan Serpaus. No, tak nějaký. A tam ještě nějaký cesta k něčemu. Ano, tudy se jde až k kříži, oni pak jsou tam možný takový okruhy, ale to v tomhle počasí je náročný z řetězí a to nemá cenu vůbec absolvovat. Pak se podívejte sem dovnitř. Tady v chodbě je různá dokumentace zase tady v té oblasti a dojdete. Malý pokoj, tedy Braunové, a velká restaurace, to je ten oktov, čili osmiúhelník. Tam je krb, ten otukaný, a to je prostě ta hlavní místnost. Za mě je všechno jasný, jde se hledat pokoj i Braunový a krb. No a bože, ale těch lidí to je síla teda, na to, že je hnusný počasí, taky jste mohli zůstat doma. Tohle vypadá teda, ne, to není, jak jsem později zjistil, tohle není. A tady je restaurace, bože, to kdyby viděl, tady to je ten okto, tady v té restauraci, když to je hrozný, tady se nedá natáčet, já to musím rychle projít jen tak, protože to vám tady se nesmí natáčet, já díky tomu GoPro, že to mám jako lucernu, tak si všichni myslí, že jsem nějaký spíš na hlavu, ale musí to i člověk vydechat ven, protože tam je to fakt šílený, jako vrátíme se tam ještě, takže ta restaurace, kde je nejvíc těch lidí, tam kam půjdeme teď první, to byl pokoj Braunový, to by teda měla asi radost, to se musí obrat se v robě, když to teď vidí. A ten krb jsem furt neviděl, jak je to možný, pro boha. Vrátíme se a zjistíme podrobnosti. Takže první pokoj vybral nový a pak krb. Ale myslím si, že přes těch lidí uvidíme, se ho vůbec natočím, ale doufám, že jo. Tak, nadechlej sem, tak jdeme na věc. Bože, těch lidí. Říkal, že jste udělali restauraci, ne? Tady to nemůže být, tady je maximální pokoj. No, tak bude ten krb, to víš, jo, to je ta oválná. To není ono. Jo, tuhle, hele, tady. Pecka, to bychom měli a teď se jdeme podívat ven, prozkoumat okolí ke kříži, takzvaně. We'll be right back.
No, přes hora to bude všechno a my se přesuneme zase autobusem a krásně jdou na parkoviště a na závěr nás čeká perlička v podobě prohlídky okolí, kde navštívíme Královské jezero, který se pyšní hned několika superlativy. Jedná se vlastně o jedno z nejvýše položených jezer v Německu vůbec, 600 metrů nad mořem, což si myslím, že je dost. A je to vůbec nejhlubší německý jezero, má hloubku téměř 200 metrů. To si ukážeme všechno na závěr a je to vlastně jedno z nejčistších jezer vůbec v celé zemi, v podstatě i v celé střední Evropě. Jeho vody se podobají prej norským fjordům a přitahují návštěvníky této oblasti jako magnet. To můžete posoudit sami. My se teď podíváme samozřejmě na to jezero a tak dále, já vás už nechám se kochat jenom. Já se s vámi už rozloučím, moc vám děkuju, doufám, že se vám tohle video líbilo, budu rád za vaši podporu. Pokud máte nějaký komentář k tématu, určitě se podělte. Já vám ještě jednou děkuji, mějte se moc krásně, užijte si pohled na nejkrásnější jezero Německa v podstatě a já se budu těšit u nějakého dalšího videa. Jezděte vlídně a čau. We'll be right back.